teda chudinka byla ještě, musela se postarat o svou babičku. A při té příležitosti, než ona se vydechne, naladí si své prstíky, tak já vám představím členy naší kapely. A samozřejmě prosím pana Linku, aby tady s námi zůstal, protože to je bezvadné. A takže Juditu už jsem představil a zůstanu u dívek. Hanka Dlouhá na saxofon, to už jste slyšeli. Terka Dvořáková na flétnu. Eliška Masáčková na kornet. Eliška má tady malého bratříčka, to je ten obrovitý kubista, Martin Masáčková. Zrovna tak Julita má tady bratříčka, svého malého bratříčka, mladšího bratříčka, který brzo už přepere, já myslím, že už teď mohli. Herbert Kindl. Oni se mají rádi a neberou se, takže můžeme být klidní. Plátek si upravuje Adam Lis. Šestistrunné banjo vám názorně předvedl jak ukázkově, tak hrou Jiří Růžička. Tak a teď vám zahrajeme takovou docela ďábelskou píseň, která se jmenuje 12 Street Rec, neboli Rec, což byly takové šílené tance, 12. ulice.